Vítáme vás u sledování dokumentárního filmu z již 8. ročníku barokních jezuitských Klatov. Tématem konference pro rok 2014 byla osobnost Bohuslava Balbína a jeho doba. Program byl rozvržen do 3 dnů. Páteční odpoledne v Městské knihovně Klatovy zahájil předseda občanského sdružení Klatovské katakomby Václav Chroust. Dovolte mi, abych vás všechny srdečně přivítal na již 8. ročníku barokních jezuitských Klatov. Já bych chtěl využít této příležitosti a poděkovat všem těm, kteří se podíleli vlastně na přípravě barokních jezuitských Klatov. V první řadě je to samozřejmě Městská knihovna. Děkuji, paní ředitelko, protože tady u vás jsme v domovském prostředí už 8 let a všechno funguje perfektně. Ve spolupráci se Správou nemovitostí jste připravili krásné prostředí. Dovolte mě, abych já vás jménem Městské knihovny v Klatovech také přivítala. Jsem moc ráda, že se tady setkáváme. Já jsem tady v tom sále doma. Teda skoro doma, přiznám, možná někdy víc než doma, ale já bych si přála, aby i vy se tady cítili velmi dobře, abyste měli z toho velmi příjemný pocit. Přednášky, aby vás zaujaly, přednášející, aby se tady cítili dobře a na prosté pohodě, aby byla zajímavá diskuze, zajímavé přednášky a vám všem přeju příjemnou pohodu. Dobrý podvečer, já bych, dámy a pánové, vás chtěl také pozdravit, tlumočit od našeho otce biskupa Františka Radkovského pozdrav. Je mu líto, že letos ten 8. ročník mezi námi být nemůže, že je na služební cestě ve Francii, ale chtěl bych tímto popřát všem těm, kteří budou přednášet, aby u nás v Klatovech se jim přednášelo hezky, aby se měli hezkou atmosféru a všichni ti, kteří vás budou poslouchat, tak aby byli naplněni nejenom vědomostmi, ale aby vás to tak nějak trošku vzalo také u srdce, aby to bylo něco, co říkáme božího. Přeji vám nejen hezký dnešní podvečer, ale také celý zítřek a doufám, že vaše přítomnost bude pobídkou organizátorům barokních jezuitských Klatov, protože jsem již 2krát nebo 3krát slyšel, možná, že už jsme vyčerpali všechny témata a nebude důvod další rok se scházet. Paní docentka Čornejová se usmívá a říká tím, že důvod bude ještě dostatek. Přeji vám hezké barokní jezuitské Klatovy. Zapomněl jsem to nejdůležitější. Předat slovo panu profesorovi Mrázovi a poděkovat mu za to, že provádí nás celou dobu, celých těch 8 let vlastně barokním jezuitským Klatovým. Velmi si toho vážíme. Děkuji. Už v této řeči jste se spletl, já tu opravdu nejsem nejdůležitější. Řekl bych, že nejdůležitější jste tady vy, naše milé publikum, které je spolutvůrcem barokních jezuitských Klatov a potom samozřejmě naši vzácní hosté, kteří dneska a zítra budou přednášet na velmi zajímavé téma Bohuslava Balbína. Po slavnostním zahájení odstartovala čtveřice přednášek věnovaná především přímo osobě Bohuslava Balbína v podání Martina Svatoše, Jiřího Mikulce, pátera Miroslava Herolda a Ivany Čornejové. Bohuslav Balbín se narodil 3. prosince 1621 v Hradci Králové jako potomek nepříliš majetného měšťanského, později rytířského rodu Balbínů z Vorličné. Jeho otec Lukáš Škornice Balbín z Vorličné, královský purkrabí na Pardubicku, usadivši se v Hradci Králové, byl katolického vyznání a zůstal v době povstání českých stavů věren katolickému králi Ferdinandu II., ale už v únoru 1622, tedy 2 měsíce po Bohuslavově narození, zemřel. Takže rodina z jeho lojality neměla zisk ani co do majetku, ani co do společenského postavení. Protože královéhradecké školy byly ještě začátkem 3. desetiletí 17. století v důsledku války v úpadku, Bohuslav ve svém prvním žákovském roce 1631-32 navštěvoval benediktínskou školu v Broumově. Poté studoval na jezuitských gymnáziích v Jičíně, v Praze a v Olomouci. Před začátkem školního roku 1636-37, v němž měl jít do poslední třídy, do takzvané rétoriky, vstoupil pod vlivem svého duchovního rádce a zpovědníka patera Mikuláše Lenčického
do Tovaristva Ježíšova a v jeho doprovodu přijel do noviciátu, který byl tehdy v Brně. Máte mezi studenty následníky, kteří umí si přečíst Balbínovy texty, anebo je to jazyk, kterým se už dneska nemluví a zájem o jeho studium není? Zájem o jeho studium je, což ostatně uvidíte i zítra, neboť dva zítřejší přednášející jsou mými doktorandy bývalými a ten zájem i o novolatinskou literaturu trvá stále, ale samozřejmě je těch zájemců čím dál méně. No. Znáte dobře reálie baroka. Chtěl byste vy sám žít v Balbínově době? Musím přiznat, že ne, že já jsem vcelku spokojen s touto, i když jsou prvky nebo aspekty tehdejšího života, které jsou mi blízké, ale radši žiju dnes. Náboženský život v katolickém prostředí 17. a 18. století měl řadu forem. Sestával jak z kolektivních náboženských obřadů, tak samozřejmě také z té individuální zbožnosti, z individuálních modliteb, z pobožností. Náboženské zaujetí laických věřících, ale také pochopitelně příslušníků farního i řeholního kléru, nalézalo svoje vyjádření například v účasti na poutích, v členství v náboženských bratrstvech. Ti věřící se účastnili, kromě toho běhu církevního roku, také nejrůznějších jednorázových náboženských slavností, jako byly například oslavy kanonizací světců, oslavy různých řádových výročí nebo oslavy center poutních míst, milostných obrazů, milostných soch, což tady v Klatovech 1685 je velmi aktuální záležitost, případně také korunovace milostných soch a obrazů. Katolický náboženský život druhé poloviny 17. a většiny 18. století bývá u nás běžně označován tím termínem barokní zbožnost. Studujete náboženský život, jeho rituály, představy, stereotypy. Sám jste se nám teď při přednášce přiznal, že nejste věřící. Je to výhoda nebo nevýhoda? Obojí. Obojí, protože do jisté míry je tam určitá objektivita, kterou asi ten věřící mít nemůže, věřící historik. Na druhou stranu je to nevýhoda, protože tam chybí nějaká vlastní zkušenost prožitku té víry. To je nepochybně. Ale zase, já si říkám, ta nevýhoda není tak veliká, protože prožitek víry v době baroka díky úplně jiné mentalitě musel být zcela logicky jiný než dneska. Takže... Chtěl byste žít v době Balbínově? Chtěla byste vy žít v době, kdy na bolavý zub funguje kovář se svými kleštěmi, kdy banální zánět slepého střeva znamená prakticky cestu do rakve? Já určitě ne. Takže děkuji vám. Bohuslav Balbín poprvé, aby přebýval v Klatovech, přijíždí sem někdy na sklonku roku 1663 a tráví zde téměř 1 rok, ale přitom také cestuje v okolí. Někdy na podzim roku 1664 se přesouvá dále. Druhý pobyt je zařazen do let 1671, opět je to sklonek roku, až do sklonku roku 1674 je to tedy pobyt delší. To, že se s přesouváním řeholníků z Tovaristva Ježíšova setkáváme právě v onom období roku, to nějakým způsobem souvisí s tím, jak byl koncipován školní rok, který do značné míry určoval, řekněme, tep toho komunitního života a působení jednotlivých řeholních komunit z tovaristva. Ten první i druhý pobyt patra Balbína v Klatovech byl zapříčněn. U toho prvního je to do jisté míry diskutabilní, u toho druhého je to naprosto jasné. Byl zapříčněn řekněme, nařízením, jasným vyjádřením vůle řádových představených, aby byl tento řeholník kamsi uklizen, bychom mohli říci. Někam na okraji, aby nebyl příliš na očích nebo vidět. Bohuslav Balbín vnímal pobyt v Klatovech jako velice depresivní. Prý to bylo tím, že zdejší pivo za nic nestálo a v podstatě ho prohlásil jako za nejslabší v Čechách. Vy ale se do Klatov vracíte rád a je to tím, že tady už pivo nevaříme? Ono to má své historické opodstatnění, ta, řekněme, jakási nevole vůči klatovskému pivu, ale možná to důležitější je, že Bohuslav Balbín, alespoň při svém druhém pobytu v Klatovech, to své přebývání v tomto městě vnímal jako vyhnanství
a prožíval depresivní roky právě proto, že se jednalo o jeho hlavní životní badatelské dílo, které bylo tehdy vrženo do rukou kritiků, zvláště pak nejvyššího českého purkrabí Bernarda Ignáce Hraběte z Martinic, a tento muž opravdu v oněch letech 1671 až 4 pateru Balbínovi znepříjemňoval život. Ono dílo nakonec mohlo skutečně vyjít tiskem, ale až po několika letech, co již Bohuslav Balbín odchází z Klatov. Takže ale zcela jistě toto byl ten hlavní důvod deprese. Chtěl byste žít v té době Bohuslava Balbína? Musím se přiznat, že nikoliv. Velmi se mi líbí výdobytky následujících staletí, zvláště, řekněme, větší autonomie lidského jedince ve společnosti, větší důraz na osobní svobodu rozhodování. A to si myslím, že ne, že by plně chybělo v době Balbínově, nicméně ta přináležitost k nějaké organizaci a vůbec celková společenská kontrola byla samozřejmě v 17. století mnohem vyšší, intenzivnější než v dnešní době. Arne Novák připomíná širší škálu Balbínových kladných rysů a samozřejmě všemi zdůrazňovaný jezuitův patriotismus nesmí chybět. Ale přiznávám, že ten Novákův akcent na Balbínovu modernost, na romantické rysy jeho díla mě vždy velmi těšil, což Balbín stejně jako pozdější romantici Karel Hynek Mácha neputoval po památných místech země české a nechtěl důvěrně poznat ty pozoruhodné lokality, o nichž psal. Tady zdůrazňuji, že samozřejmě bylo zmíněno, že často vycházel na misie nebo chodil po krajině, aby naplnil své duchovní poslání, ale on chodil po té krajině pouze i proto, že měl rád český kraj a rád poznával nová místa. Novák se tedy snažil více než jiní tvůrci literárních dějin přece jen o větší pochopení katolického spisovatele, i když jeho duchovní orientace mu byla přece jen vzdálená. Na jiném místě Arne Novák otce Bohuslava označuje jako znalce a souputníka bolandistů, které oceňuje, ale zároveň jim vytýká absenci historické kritiky. Právě bolandisté stojí u zrodu historické kritiky, novější poznání potom skutečně se bolandisty obírá jako zakladateli historické kritiky a učí se tomu pravidelně zejména na oboru pomocných věd historických už od 19. století. V čem je dílo Bohuslava Balbína zajímavé pro historiky a jestli si myslíte, že si z jeho myšlenek může odnést něco současný moderní člověk? No, já myslím, že z jeho myšlenek se může odnést mnohé, ale až bude přeloženo jeho dílo do češtiny, protože obávám se, že jak teď pan doktor Svatoš zdůraznil, jaký byl vztah osvícenců k Balbínovi, tak ti latinsky, na rozdíl od většiny současné populace, latinsky uměli velmi dobře. Ale jinak Balbínovo dílo je skutečně krásné právě tím, jak tady bylo také už řečeno, že on byl jedním z posledních polyhistorů, čili se snažil obsáhnout tehdejší lidské vědění v plnosti. A znáte dobře reálie baroka. Chtěla byste žít v Balbínově době? No asi ne, i když samozřejmě, protože člověk žijící v naší době si těžko může představit, že by žil v dobách, kdy nebyl takový komfort k životu potřebný jako dnes. Sobotní dopoledne patřilo druhé části přednášek. Ty se zaměřily na dobu, kdy Balbín žil, jeho vrcholné dílo či obsah jeho korespondence. Opět zcela zaplněný společenský sál si vyslechl Jiřího Havlíka, Alenu Bočkovou a Ondřeje Podavku. Na závěr přišlo odlehčení od duchovních věcí k těm pozemským. Karel Černý představil požitky z lékárny 17. století, jako byly káva, čokoláda nebo čaj. Přednášky začaly od 9 hodin. Jan Tanner od druhé poloviny 50. let 17. století působil na Pražské filozofické fakultě Karlo Ferdinandovy univerzity. Tam také vzdělával jednak bratry Štemberky, které tady máme hezky na jejich plakátu, tezi, který ten plakát měl jaksi propagovat jejich závěrečnou univerzitní disputaci. A
Mimo jiné při něm, při tom plakátu, a i při samotné disputaci hrál Jan Tanner svoji důležitou roli. Za A mohl být, ale mi pravděpodobně byl, tím, kdo navrhoval samotný plakát a docela odvážně ho pojal trošku jinak, než tak, jak vy ho vidíte. Na té tezi najdete celkem 6 českých králů. Původně tam nebyl český král žádný. Najdete tam Karla IV., Přemysla Otakara I., Ladislava Pohrobka, Václava II. Zikmunda Lucemburského a ten sluneční král, ten Apollón, má tvář Leopolda I. Původní koncept vypadal trošičku jinak a na tom plakátě nebyli čeští králové, ale Štemberkové. Tímto způsobem ovšem ta teze působila poněkud provokativně a proto nakonec tam nejsou Štemberkové, ale ti čeští králové. Ve svém životopisu uvádíte, že jste pobýval na studiích ve Vatikánu. Jak složitá cesta je z Prahy do vatikánských archívů? Pokud má člověk náležitá doporučení, tak je velmi jednoduchá. Ta náležitá doporučení mu dá vzdělávací instituce, buď teda Akademie věd, nebo Univerzita Karlova, nebo jiná vzdělávací instituce, na níž pracuje. A potom v samotném vatikánském archivu projde přes připouštěcího agenta, řekněme, který na základě těch doporučení vystaví legitimaci a už chodí to jako do normální knihovny. A co se tam dá najít za zajímavosti? No tak, od novověkáře tu odpověď nebudete mít až tak úplně extrémně zajímavou, protože vlastně novověkář tam hledá diplomatické dokumenty. Ti starší, co tam mohou najít, ti, co zabývají staršími dějinami, tak to jako pro tu veřejnost je mnohem zajímavější, ale to jsem sám vlastně v ruce neměl. Jo. To, co jsem měl v ruce, byly dokumenty papežských vyslanců, které právě ty dokumenty podávají velmi mnoho zpráv o dění, mimo jiné v Českém království v 17. a 18. století. Znáte reálie baroka. Chtěl byste žít v době Bohuslava Balbína? Přiznám se, že nikoliv. Jsem poměrně rád za komfort, který mi poskytuje tato doba. Oba autoři, vynikající latinista Balbín i skvělý znalec českého literárního jazyka Štejr, vytvořili dílo důležité jak z hlediska české literární historie, tak z hlediska poznání společenské situace a stavu náboženského cítění své doby. Balbínův zájem o mariánská poutní místa je dán, jak už tady znělo, nejenom atmosférou tehdejší doby, ale i jeho vlastními osudy. On pro své nepříliš pevné zdraví byl ve 3 letech svěřen pod ochranou Bohorodičky. Nejprve ho rodiče zasvětili Matce Boží bolestné Bohosudově a posléze Panně Marii Staroboleslavské. S ní pak spojoval své uzdravení. Mariánská orientace výrazně ovlivnila jeho historickou práci. Balbín se chtěl stát historikem posvátných míst, odhalit jejich minulost a ukázat, že Čechy jsou bohaté na celou řadu pamětihodností. Zvláštní cit pro lokalitu ukazují právě jeho geografické práce, pojednávající o jednotlivých mariánských svatyních, nikoliv jako o izolovaných bodech, ale ve vztahu k celému okolnímu kraji. Ve své práci se zabýváte jezuitskou dramatickou tvorbou a školským divadlem. Domníváte se, že by tehdejší témata oslovila dnešního diváka? Věřím tomu, že ano. Důkazem to jsou různé realizace soudobé těchto dramatických textů a velmi zajímavě působí právě na dnešního diváka jednak zpracováním těch textů, jednak samozřejmě celým tím barokním představením, které má svoje kulisy, svou hudbu a je tam i ta zajímavá složka toho, jak se tehdy tvořila školské divadlo, jak musel učitel zpracovat se svými dětmi, jak je musel motivovat, aby potom dobře to představení udělali. Takže určitě oslovilo i dnes. Dokázala byste si představit, že byste žila v Balbínově době? Ta otázka zní lákavě, ale když se nad tím člověk rozumově zamyslí, tak přeci jenom naše doba přináší nesporné množství výhod, nejen možnosti třeba těch pramenů a bádání, které máme daleko více k dispozici. Takže asi bych tam žít nechtěla nakonec. Z toho období 64 až 66, respektive 7, protože z toho roku 67 je pouze jeden, a to Balbínův dopis. Takže z tohohle období přibližně 3 let je celkem 80 dopisů dochovaných. Další jsou až od roku 75 právě v těch pozdějších svazcích miscelánií dochované v podobě opisů. Takže
ten druhý pobyt Balbína v Klatovech, kdy se dá předpokládat, že byli v intenzivnějším kontaktu, tak dopisy z tohoto období zachované bohužel nejsou, no minimálně o nich nevím. Přestože těch dopisů je poměrně velké množství, tak určitě to není kompletně dochovaná nepřetržitá řada i z toho kratšího období, jenom podle zmínek v těch dopisech, že prostě děkuje za dopis nebo potvrzuje přijetí dopisu, který ale není zachovaný, tak jenom z těch zmínek jsem našel třeba 11 dalších, které nejsou zachovány. Vaše přednáška se týká korespondence Bohuslava Balbína s Aloisem Hagenschmidtem. I vaše další práce vychází z korespondence, a to mezi karlovarským lékařem Jeanem de Caro a Karlem Vinařickým, básníkem a spisovatelem. Jaké informace vůbec lze získat z korespondencí a dopisů, kteří si tyto lidé vyměňovali? Tak konkrétně z těchto dvou souborů korespondencí bylo to gro informací vzájemná spolupráce. Jean de Caro vydával Almanach de Carlsbad, do kterého Vinařický přispíval. Hagenschmidt s Balbínem si navzájem vyměňovali informace, které kdo potřeboval, takže to je hlavní tato věc. Potom samozřejmě osobní rovina, ti lidé se znali dlouhou dobu, kolem 20 let v obou těchto případech, pokud mám zůstat konkrétně u nich. Znáte reálie baroka. Chtěl byste v té době žít? Určitě ne. Já si myslím, že bych se nerad přenesl časem ani do mladší dnešní doby bližších období, že můžeme být rádi za to, že jsme dneska. Roland Capellucius, lékař z italského města Parma z druhé poloviny 15. století, popisuje vývar těmito slovy. Cituji. Zde je další velmi mocná voda, která pomáhá nemocným, kteří již nemohou nic jiného jísti. Vezmi dobře vykrmeného kapouna a slepici, mírně je naklepej a velmi dobře rozdrť jejich kosti a polož je do skleněné baňky, alembik. A jestliže chceš vytvořit vývar posilující srdce, přidej perly, dukáty, zlomky drahých kamenů a červený korál. To destiluj a dávej nemocnému častěji píti. Na tomto receptu nelze přehlédnout absenci zeleniny. Ovoce a zelenina byly totiž v minulosti považovány lékaři za škodlivé přibližně stejně, jako dnes odsuzujeme konzumaci potravin s vysokým obsahem tuku a cukru. Výživová pyramida dnešního člověka, tu vidíte, se velmi lišila od toho, co doporučovali lékaři v minulosti. Na dně této pyramidy sice vždy nacházíme produkty z obilovin, ale zatímco dnes se nad nimi objevují ryby a mléčné výrobky a pak maso a teprve na samém vrcholu jsou sladkosti a tučná jídla, historicky po obilovinách následovalo maso, pak vejce, výrobky z mléka, pak sladkosti a teprve na vrcholu byly ty potraviny nejnebezpečnější, totiž ovoce a zelenina. K tomu bych dodal, že toto jsem tušil již od velmi raného věku. Káva, čaj, čokoláda a jiné požitky z lékárny 17. století. Proč jste si vybral toto téma pro dnešní konferenci a jestli ve výběru hrál nějakou roli váš vztah k těmto pochutinám? No, tak na tuhle otázku jsou dvě odpovědi. Ta první odpověď je, že doteďka jsem strávil asi 2,5 roku, 3 roky bádáním o dějinách moru. Takže jsem měl samé morové boláky, vředy, křeče, umírání ve strašných bolestech a tak dále. A mě už to přestávalo bavit, tak jsem chtěl prostě něco takového jako civilního a příjemného. No a na Lékařské fakultě Univerzity Karlovy v roce 1721 byla obhájena dizertační práce, jedna z prvních prací z oboru dietetiky, speciálně zaměřených ve střední Evropě určitě, má nějaké předchůdce teda v západní Evropě. No a ta se zabývá právě kávou, čajem, čokoládou a tabákem. Takže to je téma, které jsem si vybral, a protože jsem teď zahájil výzkum v téhle oblasti, tak jsem to sem přinesl. Druhá moje otázka zní, znáte reálie baroka? Chtěl byste v té době žít?
Ne. Já mám rád tablety, e-maily, elektroniku, barevnou televizi a jiné podobné. Já jsem velmi přízemní člověk. A navíc oni hrozně rychle umírali. Naděje na dožití 15 let se pohybovalo okolo 50%. Jo. To je důvod, proč měli tolik dětí, protože to máte prostě rodinu, ta matka měla, řekněme, 12 porodů a z těch 12 porodů 5 dětí přežilo do dospělého věku. Tak jako to je konstantní téma, které se tam prostě objevuje za těmi náboženskými motivy, ať už jsou teda, řekl bych, ať už je to taková ta hrozivá tematika, anebo ta pozitivní tematika, ať už jsou to ty tresty, anebo ty zázraky, tak vždycky je to proto, že to odvádí pozornost od velice tvrdé reality života, kterou bych asi přirovnal v dnešní době, pokud chcete něco takového zažít na vlastní kůži, tak jeďte do Afghánistánu, do těch domorodých vesnic. Jo? A tam máte přibližně stejnou hygienickou situaci, zdravotní situaci a v podstatě i takové věci jako vztah k ženám, k příkladu. V 17 hodin se návštěvníci barokních jezuitských Klatov přesunuli do jezuitského kostela na Klatovské náměstí. Zde sloužil páter František Hilmar spolu s klatovskými kněžími rekviem. Doprovázelo ho Kolegium pro duchovní hudbu pod vedením Víta Aschenbrennera. Už mnozí od pátku odpoledne zamýšleli jsme se nad dílem těch, nad jejichž hroby stojíme, což nám pěkně připomínají svíce a květy na vchodu do hrobky, do katakomb, kde spočívají tělesné pozůstatky, aspoň některých z nich, další jsou na zdejším hřbitově. Jsou to jezuité zdejší občané, my tím přidáváme i naše vlastní zemřelé, na které chceme pamatovat. Scházíme se nad hroby, budeme zpívat a hrát rekviem, ale nebude to smutné, bude to vážné, ale bude to slavnost plná naděje, bude to slavnost setkání se vzkříšeným Kristem, protože ti, o kterých přemýšlíme, za které se modlíme, ti také věřili v Krista.
Třetí závěrečný den započal v neděli dopoledne mší svatou. Vše vyvrcholilo podvečerním programem v klatovských katakombách, literárním pořadem Miroslava Částka. Z generace, která poznala jen hospody, auta a věčné kalkulování. Člověk zbavený vší tvůrčí síly už ani neumí v lůně své vesnice vytvořit tanec nebo píseň. Člověk živený konfekční standardní kulturou jako Wulsenem. Století reklamy a totalitních režimů. V dnešní době rozvodu se člověk lehko rozvádí i s věcmi. Ledničky jsou zaměnitelné. I dům, i žena, i strana, i náboženství. Existuje problém, jediný na celém světě. Dát životu smysl. Toto napsal v roce 1939 Antoine de Saint-Exupéry. Tímto se s vámi z 8. ročníku barokních jezuitských Klatov loučíme. Na závěr nezbývá, než poděkovat občanskému sdružení Klatovské katakomby, které ve spolupráci s městem Klatovy, Městskou knihovnou Klatovy, Římskokatolickou farností Klatovy, Českou provincií Tovaryšstva Ježíšova, Kolegiem pro duchovní hudbu a Správou nemovitostí Klatovy celý program připravilo. Patrony projektu byli starosta Klatov Rudolf Salvetr, monsignor František Ratkovský, biskup plzeňský a páter Josef Stuchlý, provinciál České provincie.